Dobrý den. U prvního červnového magazínu z Poruby vás vítá Jirka Jekl. Hned na úvod se ale vrátíme o pár dní zpátky. Poslední květen letošního roku se totiž zapíše do porubské kroniky, jako den, kdy skončil druhý ročník úspěšné pop-up expozice Sdílko, za kterým pak večer symbolickou tečku udělalo znovu otevření amfiteátru za domem kultury Poklad. Na obě místa vás vezmeme v následující reportáži. Koncert mladých ostravských kapel uzavřel 31. května porubské Sdílko. Prosklané moduly na Alšově náměstí na něm poskytovali nezvyklý prodejní a výstavní prostor. Lokální obchodníci, designéři a malé firmy se v nich střídali vždy po dnech a za 3 týdny se jich tu představilo 60. Někteří ale předváděli svou nabídku přímo na ulici, třeba jako tento dovozce holandských sýrů. Je to super. Dvojnásobně super je to tím, že to na Alčáku. Má to mnohem větší podporu z pohledu, jakoby řekl bych, těch místních občanů, než když to bylo na hlavní třídě před těmi 2 lety, tím, že to je takové komornější atmosféře. A podobný názor má i porubská radnice. Podle místostarostky Zuzany Bajgarové změna lokality této akci rozhodně prospěla. Bylo tady vidět, že to tady tak jako má skutečně lepší atmosféru, více to funguje, lidi se zastavují, tráví čas. Na druhou stranu my jsme samozřejmě to celé i rozšířili. Zvedli jsme to o 3 moduly, takže prostor sám o sobě větší a nabízel větší množství aktivit, než bylo v tom prvním ročníku. Radnice na Sdílku také představila strategické rozvojové plány obvodu. Na 6 přednáškách lidé besedovali s architekty o veřejném prostoru. Probíhaly workshopy a další doprovodné akce. Úspěch každého dne ale podle Zuzany Bajgarové ovlivnila především schopnost obchodní komunikovat se zákazníky. My jsme z toho projektu nadšení, protože je to vlastně takový svěží způsob pop-up galerií nebo pop-up prezentací, které jsou zaprvé jako aktuální všude ve světě, výborně fungují. A pro nás je to skvělá příležitost odprezentovat se novému zákazníkovi, získat nějakou zpětnou vazbu. Takže my to Sdílko máme fakt rádi a účastníme se ho každý rok. Je velmi výrazně vidět, jak komunikativní jsou prodejci, jak kavárníci umí nebo neumí natáhnout lidi. Někdo má ten kontakt s tím zákazníkem jako něco v sobě vžité, baví ho to, naplňuje ho to, ale měli jsme zde i různé prodejce, kteří jsou spíše uzavření do sebe a ta komunikace s klientem pro ně není přirozená. A tady v tom prostoru se to velmi výrazně ukáže. Je to úžasný, oživuje to život nás, Porubáku, takže je to skvělé. Teď je i opravené letní kino, takže už se těšíme. A jinak tady toto je pohodový odpoledne. Myslím si, že tahle část Ostravy funguje jinak než ty ostatní. Že je to tady víc takové rodinné, byť ti lidi se samozřejmě neznají a je to super tato akce a všechny tyhle ty akce v tomhle duchu, které se tady konají. To je skvělý nápad, jak přiblížit lidem místní kulturu a vlastně firmy, které jsou tady v okolí. A mně se třeba líbilo i, že se tu bylo i holiství, myslím, že nějaké ty barbershopy tu byly, potom spoustu věcí pro rodiny s dětmi. Já vám vůbec ráda celkově, když se tady něco děje, Porubě, protože aspoň je vidět, že ta Poruba prostě žije a že je tady pro lidi. Za 3 týdny se rozdává vysvědčení a proto přinášíme informaci, kterou ocení především rodiče. Tělovýchovná jednota Sokol Poruba pořádá v době mezi 16. a 27. červencem 2 turnusy příměstského tábora se sportovním zaměřením. Kromě sportu se účastníci mohou těšit také na vědomostní hry, soutěžení v týmech i na výlety mimo areál tábora. Více informací najdete na stránkách akce.sokolporuba.cz. Zde je možné také dítě na příměstský tábor přihlásit. V domě s pečovatelskou službou Astra na Průběžné ulici se konala už tradiční senior-junior handicapiáda. Družstva, složená vždy z dříve narozených, školáků a handicapovaných, si navzájem pomáhala v různých disciplínách. A i když je vítězství mnohdy důležité, v tomto případě nebylo tím nejhlavnějším.
Soutěžní družstva, složená ze seniorů, školáků a handicapovaných, si už tradičně změřila své síly v Senior Junior Handicapiádě, která se konala v domě s pečovatelskou službou Astra v Porubě. Na konání akce se podílel Porubský úřad, Středisko pracovní rehabilitace Denní stacionář, Centrum sociálních služeb Poruba, Střední škola profesora Zdeňka Matějčka a Základní škola Porubská 832. Naše škola Porubská 832 atletická pořádá se s Astrou, s DPSkou a s obecním úřadem Senior Junior Handicapiádu. Letos už je to po 11. A máme letos symbol slunečko sedmitečné. Děti se těší, seniori, klienti z centra sociálních služeb a je to bezva. Možnost setkat se na této netradiční akci a propojit tak světy seniorů, dětí i handicapovaných je pro všechny velkým přínosem. A také se na ně všichni velmi těší. Jsem ze Základní školy Porubská 32. Dneska se mi to líbilo. Jsme tady na soutěži junior senior handicapovaných. Užil jsem si to moc. Zábava to byla a moc jsme se to užili. No jsem tady už po 11. Jsem ráda v tomto kolektivu. Jsou tu šikovné děti. Líbí se mě tady velice. Počasí nám taky přeje, čili nic víc nepotřebujem, že s dětskama je švanda, jsou aktivní dost a my už se jedině do toho stínu schováváme. Soutěžní disciplíny byly zaměřeny na koordinaci pohybu, jemnou motoriku i trénink paměti. Vstřícnou atmosféru potrhlo i vystoupení porubských trubačů. Třetí ročník Mezinárodního festivalu nového cirkusu a pouličního divadla Cirkulum 2018 v Ostravě Porubě nabídne představení na 6 scénách. Dvě z nich jsou určeny pro interiérová představení, zbývající 4 nabídnou umění pod širým nebem. Cílem cirkula je dostat umění přímo do ulic, proto se převážná část představení odehrává pod širým nebem. Hlavní venkovní scénou bude i letos Cirkulum scéna, kterou lidé najdou přímo na Alšově náměstí. Vážení diváci, televize Fabex, milí Porubané, drazí návštěvníci festivalu, dovolte, abych vás pozval na třetí ročník Mezinárodního festivalu nového cirkusu a pouličního divadla Cirkulum. Za mnou můžete vidět připravovanou scénu, která se říká Šapito scéna, a je to jedno z interiérových scén, ve kterém budou probíhat představení nového cirkusu. Věřím, že si každý přijde na své a věřím, že celý festival se stane nezapomenutelným zážitkem pro vás, pro všechny. V poslední květnový večer mířili do amfiteátru za Domem kultury Poklad stovky lidí. Tečkou za druhým ročníkem sdílka totiž bylo promítání v letním kině. Zdánlivě běžná kulturní událost byla ale výjimečná. Filmovým divákům se totiž amfiteátr otevřel poprvé po 22 letech. Já věřím, že to znamená návrat k pokladu. Návrat ke skutečně kvalitní kultuře, pro které tady dlouhé roky v podstatě chybělo zázemí. Když jste tady přišla ještě před 3 měsíci, tak vlastně lavičky napůl rozbořené, spoustu náletových dřevin, spoustu křovisek, které se tady válely všude možně a binec, který tady prostě roky byl. Na znovu otevření amfiteátru spolupracoval městský obvod se společností Akord a Poklad a festivalem Ostrava Kamera Oko. Ten se staral nejen o program tohoto večera. Takže jsme se pustili do oprav, přizvali jsme k tomu jako školy a lidi vlastně místní a na základě toho vzniklo tohle, co tady teď vidíte a promítáme Annie Hall, Woodyho Allena. Byli jsme překvapeni, v jakém stavu amfiteátr je. V podstatě, když se udělali takovéto hrubé opravy, natřely se lavice, odstranila se ta zeleň náletová, tak jsme byli překvapeni, protože ono se tady opravdu dá promítat, dá se tady strávit asi příjemný večer. Takže já doufám, že dneska bude první a nebude jediný. A co se tedy přes léto v amfiteátru chystá? Především 25. července se tu bude promítat česká komedie Na samotě.
samotě u lesa v rámci porubského filmového léta a společnost Akord a Poklad připravuje i další program. Dnešní večer je taková první zkouška zatěžkávací, jak vlastně občané přijmou tady tento prostor a jak vidíme, tak je tady hodně lidí a myslím, že se už začínají u filmu bavit, takže to je super, myslím, že ta atmosféra je krásná. Takže budeme pokračovat dál filmy, ještě nemáme úplně přesně stanovené datum. Co máme přesně stanovené, je Amfifest, který proběhne v srpnu. 3. srpna velká akce s kapelou, která bude hrát filmové hity a s filmem, který se hrál před 50 lety na den přesně Černý tulipán. V posledním srpnovém týdnu Darina Daňková plánuje také divadla a koncert. Přijedou divadla z Prahy, divadlo Bez zábradlí a divadlo Radko Brzobohatého. To bude 30. a 31. srpna a velká pecka a velké nadšení, doufám, že všech 29. srpna koncert Jarka Nohavici. Ostravské planetárium nabízí malým i velkým návštěvníkům velmi zajímavý program, který se jmenuje Bohové a hvězdy starých májů. Májové byli totiž doslova posedlí časem. Se zbožnou úctou se věnovali jeho počítání a pozorování pohybu nebeských těles. Projekce nás zavede do vybraných májských měst, kde si prohlédneme stavby orientované do astronomicky význačných směrů. V porubském Erusparku si děti 1. června užili svůj svátek naplno. Kromě mnoha atrakcí pro ně byla připravená také novinka, a to burza zájmových kroužků. Svůj svátek si mohli naplno užít děti v Porubě. 1. červnový den totiž pro ně byla v Erusparku připravena spousta zábavných akcí, ale také poučení. Městský obvod spolupracuje s Erusem dlouhodobě a snažím se pořádat různé aktivity dnes jeden dětí, takže v podstatě po celé Porubě můžeme vidět nejrůznější akce pro dny dětí. A tady na Erusu probíhá celodenní program, dopoledne je to pro školy, pro základní školy porubské primárně a odpoledne je to samozřejmě volně přístupné. Návštěvníci si v krásném dni mohli vyzkoušet lecos nového. Více nám prozradil Radim Kepák, prezident klubu Erus Ostrava. Zde máme záchranné složky, máme zde Červený kříž, máme zde záchranku, děti si mohou vyzkoušet i podívat se na policejní práci, mohou si zahrát baseball, mohou si dokonce přihlásit do různých kroužků, máme tady RT Torax, to znamená hokejový tým, máme tady junáka, turistický vodíl, máme tady inline, a máme tady ještě další prostě kroužky. A v 7 hodin celý den končí zápasem extraligového týmu Erus versus Nuklear Střebíč. Na dětském dnu si zájemci mohou prohlédnout sanitku, mohou si vyzkoušet resuscitaci, první pomoc, případně transport raněných. Ne, to je na léky. Se podávají léky. Se tu líbí tam akce. Jak tam byla ta sanitka, jak jsem v ní byl. Mně se tu líbí, jak jsem byl v té sanice a ta policie, to auto. Dneska se mi nejvíc líbilo tady, jak tady zachraňovali děti, pak se mi líbilo u té policie a jako celé se mi to tady celkem líbí. Mně se tady nejvíc líbilo to policejní auto, protože jak budu dospělý, tak můj snem je být policajt. Pro zájemce byla připravena také burza kroužků. Tento nápad vznikl díky porubskému desateru, v němž Porubané definovali, na co by se měl obvod v budoucnu zaměřit. I jsme v závěru 1. červnového magazínu z Poruby. V tom příštím vás Monika Dudová vezme na vernisáž a slavnostní otevření Galerie Dukla. Navštívíte pohár CEP v baseballu, což je druhá nejprestižnější evropská pohárová soutěž klubů, a obdivovat budete i umělce na akci Cirkulum 2018. Takže za týden na viděnou.